Já vás vítám při další přednáškové části před večeří. Dovolte, abych se představila. Jmenuji se Monika Bohuslavová a říkám si Misabelka. Jistě mě znáte i z časopisu Ve hvězdách, kdy děkuji za publikaci, jsem úplným nováčkem. Děkuji za prostor, letos je to podruhé, takže jsem zase nováčkem a začátečnící. Nepovídej. Milánku, děkuju. Samozřejmě, že jsme se zde sešli, téma je rok 2012. Určitě máte v sobě spoustu informací. Ty informace se nějakým způsobem zachytily ve vašem těle a proto mi dovolte, abychom mohli si uvědomit naše vnitřní já a abychom se mohli oprostit od těch informací, dovolte mi, abychom začali s určitým rituálem. A to je to, že si vybubínkujeme naše vlastní já. To znamená návrat sami k sobě. Bez ohledu na to, co jste tady slyšeli, bez ohledu na to, kde jste, jenom abyste si procítili aktuální přítomnost tady a teď.
Takže ten, kdo se dostal k vlastnímu já, tak se vraťte zase zpátky sem. A šlo vlastně o to, abyste si uvědomili vlastní podstatu sebe. O tom budu mluvit. Co znamená rok 2012? Kam směřuje? Budu hovořit hlavně o vlastních myšlenkách, o vlastních zkušenostech, o tom, co jsem se naučila. Nechtěla bych vás nenásilně manipulovat. Pokud vás některá myšlenka bude inspirovat, je to pouze na vás. Buď vám pomůže, anebo vám to docvakne, že to děláte tak, jak to děláte nejlíp. Rok 2012 směřuje k odpoutání. K odpoutání toho, na čem jsem závislá. Je to podle mého mínění, podle mé intuice, podle mého vnitřního cítění. Je to odpoutání od materialismu a je to odpoutání i od osob, na kterých jsem závislá. Vemte si, jaká je současnost. Že lidé nemají, většina lidí nemá svůj vlastní názor, neboť jsou obklopení médiemi, internetem, televizí, reklamami, supermarketem, akcemi, slevami a podobně. Reklama, pořád to běží v televizi, nám zaručuje nejvyšší kvalitu. Sleva láká nízkou cenou. Média nám ukazují, co je terno v současnosti. Jaký máme mít dokonalý zadeček, jaký je sex, jaký je orgasmus a jaká je špína ve vládě. Supermarket nám vybízí, hoďte si do košíku to, co máme nejlevnější. Tím pádem nás krmí nekvalitními potravinami, aby měli co doktoři na práci, protože si vlastně žádali zvýšení platu, tak aby to jejich zvýšení bylo opodstatněné. Vláda z nás vlastně dělá labilními, neboť ubírá pracovní místa a tudíž je v regionech dlouhodobá nezaměstnanost pro ty, kteří cestou za povoláním zvolili poctivé řemeslo na místo vysoké školy v Plzni. Nechtěla bych se tím někoho dotknout. Jediný poctivý názor vlastně mají naše pubertální děti. Proto to od nich tolik bolí. Bohužel, nebo možná bohu dík, mají ve všem pravdu. Říkají, kam bych se měl směrovat, kam bych se měl řídit. Teď stejně jsem jenom pod vlivem ekonomiky, pod vlivem trhu práce, hodnocení starších, kteří se vlastně bezdušně potácí celý den jenom proto, aby vydělali pár korun na to, aby zaplatili splátky, hypotéky, aby vydělali na pár krajíců chleba, anebo vlastně, aby si vydělali na pár koleček salámu. Z internetu se na nás hrnou polonahé ženy. Muži jsou hodnoceny, jakou mají velkou výdrž a jak je spružit. Tedy téma sex na každém kliknutí. Známe to všichni. Co se děje? Zrcený muž s malou výplatou a s malým výkonem trpí komplexy méněcennosti, neboť nemůže projevit bojovného ducha statného válečníka. I kdyby cokoliv začal a bojoval, tak je bohužel nařknut ze sexuálního harašení a nebo je považován za psychopata. Žena zas naopak trpí méněcenností, protože nemá dokonalý zadeček nějaký populární hvězdy. Že nedosahuje po každé orgazmu a že nemá zdravé sebevědomí. Proč? Protože je na ní navaleno víc, než je nutné, než chudák sama unese. Má vytvářet bezpečné a harmonické prostředí pro celou její smečku. Nikdo se jí neptá, jak to dělá, ale každý očekává, že to dělat musí a že to dělá musí dobře. To je souhrn dnešní doby, konkrétně České republiky, místa, kde žiju já, se svými dětmi, se svou rodinou a přáteli. Samozřejmě, že na naše vliv myšlení mají i novináři. Nechci se nikoho dotknout. Vy jste náš. Jedna zpráva. Já jsem Moniku upozorňoval, že třeba vyskočíš jak radášek a že tě usadím s tím, že seš náš. Takže to bylo jen tak. Ona to řekla sama.
Jedna zpráva vymyšlená přes jednu noc je šířena celou republikou, internetem, televizí, rádiovými stanicemi. Člověk ji samozřejmě zaregistruje, vyhodnotí si ji podle svých dosavadních zkušeností a aniž by byl vyznán, tak vlastně hodnotí, soudí nebo napodobuje, aniž by měl cokoliv potvrzené. To je právě ten běh toho normálního života. Zaregistruju, někdo něco řekl, věřím tomu. Ale už je potřeba se také zamyslet, co je na tom pravdy, jak ten člověk na to přišel. Tím pádem jsme pod vlivem. Člověk tím pádem zkouší i nové metody, které se mu líbí, aniž by dokončil poslední postoj vůči sobě, pro který se rozhodl. Nedokončuje. Hledá jednoduchou cestu ke své dokonalosti. To vše je špatně, neboť nám to klid a harmonii nepřináší. Pořád máme výkyvy nálad, furt se za něčím honíme, máme strach, že to nedosáhneme. Negativní nálady se tak vrací jako nevyléčená rýma. Když máme rýmu, nemůžeme dýchat. Když nemůžeme dýchat, tak jsme naštvaní. Hledáme ty kapky. Jak tedy dojít k té duchovní cestě v tomto našem současném dění v naší republice? Žijeme tady, v našich městech. V minulosti totiž ne každý mohl být v co nejkratší době mistr, aby mohl mluvit k lidu. Vzpomeňme na mnicha, lékaře, věštce, šamana či jinou autoritu. Většinou to vlastně byli staří muži nebo staří ženy, nebo staré ženy. A to oprávněně, neboť museli absolvovat tvrdou zkoušku času, těla a ducha. Když se mě inspiroval film, mě bylo nějakých přes 20, už taky dávno, Americký Shaolin, určitě ho znáte. Muži, dejme tomu. Byl to mladý americký bojovník kickboxu, který jel do chrámu mnichů, aby se naučil Shaolinu. Byl tak naivní, že ho přijmou s otevřenou náručí. Než ho vpustili do chrámu, čerpal poučení z jedné věty tamního uklizeče. A ten mu řekl, až se stotožníš se sochou na nádvoří, ptactvem, deštěm, větrem a sluncem, pak budeš vpuštěn do chrámu. Ten mladík seděl asi 3 měsíce a splnil všechny podmínky. Nejdříve musel uklidnit svoji mysl, která byla zahlcena americkým egem. My nejsme v Americe, my jsme v České republice, ale to ego máme taky. Poté přijal své tělo tím, že se vyrovnal s tím, co to tělo mělo na sobě a v jakých je podmínkách. To znamená, jak to tělo ovlivňovalo počasí. Nakonec splynul s deštěm a větrem, vyrovnaný a spokojený. Důkazem toho bylo, že v době silného deště za ním přiletěl holub. Mladý Američan ho ukryl pod svojí košilí, aby oba byli jedno tělo, jedna mysl, jedna duše. Proč? Plně jednoduše. Holub mu důvěřoval. A nastávající mnich tak přijal totožnost ducha, mysli a těla s přírodou a okolím, kde byl. Tudíž jednoduchá rovnice. Myslím, vím, cítím a konám. Až ty 3 jednoduché body propojíme, tak jsme to my se vším všudy. Bez strachu a bez něčeho, co by nás mohlo ohrozit. Přišel za ním uklízeč. Pustil ho do chrámu. Při veliké ceremonii přijímání nových šaolinských mladých mnichů uviděl, že uklízeč není obyčejným uklízečem, ale hlavním mnichem. A to je důkaz toho, že mnich, který se naučil svému posvátému úkolu, v sobě nosí pokoru a důstojnost obyčejného člověka. Chci na to narazit protože ten, kdo ví víc než někdo jiný, tak by ten dar měl chránit jako oko v hlavě. A že ano, ten dar je nutné používat tehdy, až opravdu budete vyzváni, ale jinak si žijete plně ten obyčejný život. Muži jako manželé, partneři, otci,
kamarádi a podobně. Žijí si zcela úplně ten obyčejný život. Protože když se ráno probudíte, tak jste taky obyčejní. A než si večer lehnete zhuntovaný do té postele, tak jste taky obyčejní. A můžete vidět auru, můžete vidět vize, můžete věštit karty, ale ve finále jste pouze obyčejným člověkem. V tom je to kouzlo a krása. Co tím chci říct? Každý jsme mistr svého života. A pokud si zvolíme cestu, vytrvejme v ní. Čas je nejlepším učitelem a takzvaně rychlokvašky jsou v kurzu jenom krátce. Natož, aby nám předvedli něco opravdu důležitého. Takže ne krátkou cestou zjistit, jo, mě ty karty vychází, já to asi umím. Ne. Zatím jsou tvrdé zkoušky. A vemte si, kvalitní, nechci říkat kvalitní, vracím to zpět, kartářky, věštci, léčitelé a podobně mají za sebou tvrdou zkoušku k tomu, aby přijali to, co dělají. Než se poznají, většinou se rozvedou. Dohadují se s pubertálníma dětma. Neustále se hledají, žena hledá sama sebe, nevěří si, bojí se být milovaná. Muž si také nevěří. Každý vlastně prožívá nějaký ty pocity, ale pořád je to obyčejný člověk. V každém učení jsou tedy tvrdé zkoušky. A to je nutné na to, v tom, abychom si uvědomovali vlastní názory, vlastní myšlenky, pocity a činy. To znamená myslím, vymýšlím, procituju a konám. Něco jiného totiž je, když neustále přemýšlím, ale nic nedělám. To totiž to okolí nevidí, o čem přemýšlíte. Proto po něm nemůžete chtít, aby vám splnili to, o čem přemýšlíte. To je nutné si uvědomit otázka a to je, o co se vlastně můžu opřít. S čím mohu počítat? Jaké mám dispozice v dané situaci? Jak využívám svoji intuici ve svůj prospěch? Co u toho prožívám? To všechno záleží na tom, jaká jsme osobnost. Když se zeptám třeba Milánka, jak ty jsi zjistil, že máš intuici? Jako chlap. Čistě náhodou. Dej nám příklad. Prostě to najednou to bylo. Najednou to bylo. Hej. Prostě najednou jsem dostal informaci, tenkrát to bylo v Telči, jo, ty jsi mě řekla, rozlož mě tady karty, já říkám, já na ně šahat nebudu, prostě já to neumím. Ty jsi mě řekla, umíš. Já jsem na tebe chvilku koukal, ale pak mě to nedalo, tak jsem mi rozhodil a vyhodil jsem 5 karet a říkáš, vidíš. Teď mám karty doma, fungovaly okamžitě, mám z toho radost, pak mám radost, když se vás tady sejde tolik. Co víc si člověk může přát? Co tím chce Milánek určitě říct? Můžu to říct za tebe? Je to o tom, že když si něco nevyzkoušíte a budete nad tím přemýšlet, že to nezvládnete, tak pak si to nemůžete potvrdit, že byste to zvládli. Prostě jednejte teď a tady. Ten přítomný okamžik vlastně rozhoduje o tom, kým doopravdy jste. A máme to každej, pozor, máme to každej. Jo. A pokud znáte, kým doopravdy jste, tak je nutný uvědomit si, jaká jste osobnost. Já vám trošku pomůžu. Osobnost je jako celek. S úplně vším, co v sobě máte. Jsou to vlastnosti, jsou to schopnosti, jsou to sklony a jsou to dovednosti. To jsou 4 body. Není potřeba říkat, já jsem taková, maková, vzteklá, bla, bla, bla. To je blbost, protože potom v sobě máte negativní postoje. To znamená, ježišmarja, já jsem ale kráva. Klasika. Tak samozřejmě dáváte sobě nůž do břicha. Blbost. Za každou činnost, která se vám povede a uvidíte, jo, tak mám upletený svetr. Ten guláš opravdu chutná výborně. Pochvalte se. Protože každá drobná pochvala vede k tomu sebeobjevování se. Protože nikdo jiný to neudělá. Nečekejte od rodiny, která to vylíže za 5 minut a mám koumej nádobí. Ne, takhle to prostě nejde. Na utváření osobnosti se podílejí i vlivy. Je to prostředí, to máme přírodní, to, co nás obklopuje kolem.
věcný, to je materiální, jaké kdo máme vily nebo jaký kdo máme garzonky. A je to i sociální, rodina, ve které žijeme. Každý nás obklopuje, každý nás ovlivňuje. Pak jsou tady vlivy výchovní a vlivy dědičné. To znamená, že i výchova má podíl na to, jakým způsobem my fungujeme jako osobnost. To znamená, když už jsme dospělí, tak není potřeba se pořád vracet k těm rodičům, protože my ti rodiče můžeme směrovat jinak. My jim to můžeme vysvětlit. To, že dneska je jiná doba, mami, tenkrát to bylo taky jiný. To, že prostě ty dědiční faktory, to prostě otec byl, já nevím, cholerik a matka byla absolutně klidná, tak třeba já budu něco mezi tím. Ale nemusím je opakovat, nemusím je kopírovat. To je pořád na nás, jak my si to vyhodnotíme. Osobnost je tedy jednotkou psychických procesů, stavů a vlastností a souhrnem prožívání a chování. Není zdaleka jen tím, co je vidět, ani synonymem duše člověka. Jde o celek vnitřku a vnějšku. Samozřejmě, že na to, jaká jsme osobnost, je důležitá uvědomit si, jakou máme osobní image. Osobní image je představou, která vede k pověsti, která nás provází i předchází. Není totožná s osobností, ale informuje o tom, jaký obraz si o ní vytvořilo okolí, jak nás vnímá a jak nás přijímá. To znamená, to jsou přebarvené vlasy, jaký kdo máme oblečení, jestli jsme v trendu s módou, jestli jsme tlustý, hubený a já nevím co, ale my jsme takový, do šířky a do výšky. Já vím, že jsem malá, ale šikovná. Takže když přijmete tělo takový, jak je... A já jsem široký a taky šikovný. Takže i ta osobní image se podílí na vytváření vlastní, vaší, naší, já, osobnosti. Příklad, mě hodně dlouho trvalo, než jsem přijala sebe takovou, jaká jsem. Ano, já pocházím z romské rodiny. Já budu říkat z cikánské, protože jsem na to naučená, prostě od kdysi dávných časů. Jenomže já, když jsem byla malá, tak já jsem si kdysi dávno chtěla strhat tu svoji hroznou tenkrát kůži. Nechtěla jsem se přímo, protože v tou rodinou, kde já jsem vyrůstala, jsem nemohla souhlasit s těma myšlenkama, s tím chováním a pořád jsem si říkala, ale já sem nepatřím, já jsem prostě někde jinde. Koupali jsme se jednou za týden v plechový vaně, mě to vadilo. Já jsem byla ráda, když jsem se dostala do drogerie, já jsem furt k něčemu čichala. Odešla jsem samozřejmě brzo za těžkých podmínek. A dneska tu image mám svoji přirozenou, ale předtím následovalo barvení vlasů, hledání nějakého oblečení, abych prostě mohla splynout, abych byla přijata. Pořád mi záleželo na tom, jak mě vezme okolí. Jenomže po smrti mojí učitelky jsem řekla dost. Řekla jsem si, že ne, já se musím přijímat taková, jaká jsem. A já jsem si přestala barvit ty vlasy. A já jsem si přestala dávat oblečení tak, nebo oblíkat tak, abych byla v souladu s, já nevím, s mýma kolegyněmi na úřadu, kdy jsem tenkrát pracovala. Jsem se dělala s blondýnkama, nic proti blondýnám. Ale ty byly tak prostě naučený s trendem módy, že mě to deprimovalo, protože jsem neměla prostě peníze na to, abych si koupila boty za 700, protože jsem byla rozvedená s dvěma dětmi. Neměla jsem hadr tady za 2000, abych si ho na sebe dala. A když jsem to dělala ten jeden rok, tak jsem říkám, Pane Bože, to nejsem já. Já jsem prostě najednou se změnila tak, že si obleču to, co vladí mojí duši. Ano, volím si barvy. Ten, kdo rozumí barvám, ví, co to znamená, každá ta barva. Ale dneska se přijímám taková, jaká jsem. A dneska tu svoji kůži krásně kakaově čokoládovou miluju. Protože Bůh mi řekl, ano, ty budeš jiná. A já vím, že jsem jiná a vím, proč jsem jiná. Ale já jsem hlavně svá sama za sebe. A tohle, když si uvědomíte každý z vás, tak potom jste jedineční a svítíte na dálku. A když budete svítit na dálku tím svým fluidem, tak se vám nemůže nic stát, protože tím světlem nemůžete nikomu ublížit. Naopak, odvrhnete ty negativní lidi, kteří vám řeknou, hele, takhle, takhle, takhle. Ale přitáhnete lidi, kteří s váma budou mluvit na rovinu. Můžeš i ty se podělit, Milánku, třeba s nějakou osobou, která se hledala, který záleželo na osobní imidži? Máš zkušenost, to Štěpánka?
Pamatuješ, jak jsme ji léčili? S tou jsme měli problém, no. To byl velký problém loňského roku. Mirek o tom ví taky svý. A já jsem pozval jednu holčinu ze severních Čech, prostě tvrdila mi, že jí pravidelně unášejí mimozemšťani do UFO. Kdo tady byl, pamatuje ty zážitky, co se nám tady činilo, co se stalo mnoha lidem, kdy jsme tady naráželi na takové podivnosti, že nad tím zůstával až rozum stát. Prostě jsem tu Štěpánku pozval s tím, že budou tady lidi, kteří budou moci poradit. A ona, jelikož to je před 14 dněma, to je rok, přijela, ale řekla mě, že stejně, že jí ten večer v pátek, že jí prostě unesou. Jo, že prostě každoročně ji unášejí a nějak jí z mozku odebírají informace o naší planetě, o lidstvu, prostě každoročně. A já jsem prohlásil, že ji nedáme. Tak jsme ji nedali. A tvrdě jsme narazili. Tvrdě. Ne, nebylo to nic pozemského. Jako můžete se na mě tvářit všelijak, někdo se nad tím usměje, ale nebylo to nic pozemského a kdo tady občas chodil, tak se stačilo sem jako pruce otočit a něco tam bylo, něco se myhlo, něco šedivého. Byl tady před 14 dny Pavel Roško, ten mě vyprávěl historku z toho pátku, která teda nejdřív tomu předcházela moje věc, jo. Když jsem šel ve 2 v noci tady z budovy dolů, tam se nesvítilo a došel jsem na hranici stínu a udělal jsem krok a já jsem prostě dál nemohl. Začal jsem couvat, říkám, tam je to nějaký prostě divný. Tak jsem se vrátil zpátky na budovu, o hodinu díl jsme tam šli 2 a prošli jsme normálně. A Pavel Roško mě druhý den vyprávěl, když jsme se tady o tom bavili, tak mě vyprávěl, člověče, já jsem zažil něco podobného, ale bylo to až tam dole u ohniště, tak tam to zarazilo mě a já jsem prostě nemohl. Zůstal štronzo a pak ho to pustilo, tak došel na chatku a lehl si a teď slyšel takový v té předsíni a tak si říká, no přišel Pavel Kobzu, trošku si zumknul, on tak chodí, vždycky ťápe pomalu, tak jako tak vylez ven a povídá, Pavle, to seš ty a nic. No a zavřel dveře a zase prostě byli tady a dali nám to tvrdě najevo a Lenka Caková, ta by o tom taky mohla vyprávět, ale nejsou to takový dost příjemné věci, ale Štěpánku jsme z toho dostali, sice jsme s ní teď ztratili trošičku kontakt, ale můžeš, Jaroušku. Prosím tě, mohl bys tady třeba nějak osvětlit, já jsem se tady na podzim nebyl, já jsem z osobních důvodů nedošel a rád bych se dověděl, teda jestli máš informace, co se s ní dělo dál, jestli... Já jsem s ní úplně ztratil kontakt, takže nevím, chvilku s ní komunikoval tadyhle... Ne. Psala mi, že by jako ráda přijela, ale tím to jako haslo, tadyhle Honza Pavlík s ní chvilku komunikoval. Komunikovala s Láďou Zelínkou z projektu Alfa a z české exopolitiky, ale Láďa, když přijel, tak se mě na Štěpánku ptal a já říkám, ztratil jsem s ní kontakt. Prostě na Skypeu se objeví, mění si tam jména, ale furt tam je, ale já říkám, já se jí ozývat nebudu, musí sama. Zatím je ticho. Ale jako... To je nějaká obyčejná holčina? Ona teda v sobě měla je to tak. Je to obyčejná holčina, tamhle se hlásí Mirek. Tak, ale normálně spíš jako podvodnice, protože my jsme spolu jeli vlakem. Já vím. Já jsem dělal, když se vyprávala, jak ona řekla, vy budete na tu přednášku, na ten seminář do toho biofonu. A vůbec jsme se neznali, ona na mě koukala, pak mě tady začala nějak na tom nádraží. Pamatuji si, jak si... Zajímavé.
Podvodnici nevím, no, tak jako mám na to svý mínění, ale to, co se činilo, co jsem se pak dozvěděl ještě hned v neděli, že co se činilo tam, když ona jela domů a volal mě kamarád, který teda tomu byl přítomný a je to takový na osobní povídání, jo, co se stalo a projekt Alfa k tomu založil svoje dokumenty a zatím se pátrá a ničeho jsme se nedopátrali, ale uvidíme dál, co se bude dít. No. A Mirek se tam hlásil. Já jsem s tou Štěpánkou mluvil taky s tebou, že bych vůbec jednu maličkost. Po celém tom povídání, jak jsme probrali cokoliv s ní, ona odmítala jakoukoliv jinou formu pomoci, rady, vysvětlení, než to, co dělala ona sama. A my jsme do dneška nezjistili, zda je to její názor, její postoj, anebo zda je vedena někým jiným cizím k tomu, aby jsme do toho nešťourali. Já bych řekl to druhý, protože já jsem, momentíček, jo, moment. Já vím, že nechtěla, my jsme pak měli takovou seanci dole na chatě, byl jsem tam jenom jí, ona tam byla, já a přála si Mira Karlíka a Karla Rašína. A Karel do dneška neví, co si o tom má myslet, protože ona mluvila staroegyptským jazykem a já jsem se s ní v tom jazyce bavil. A já to nechápu, nebo... Ne, přesně tak, ale jako do dneška nechápu, jak jsem s ním mohl já mluvit staroegyptsky. To je něco podobného, jako se mě furt derou do mysli slova nějaký v cizím jazyce a pak jsem se dozvěděl, že to je stará majština. Že v tomto okamžiku zřejmě není na nás, abychom my tento konkrétní člověk řešili. Ona má jít svou cestou. Proto říkám, že já ji nekontaktuju. Že pokud bude chtět kontaktovat, musí ona sama. Já bych chtěla pokračovat. Tady ta zmiňovaná slečna, vlastně už paní, protože má děti, ta měla právě svůj originální image, kterou nemění. Je to o tom, že tady tato slečna skutečně mluví s mimozemšťany. Já jsem měla tu možnost se s ní setkat taky. A dostali jsme se vizí časem, kdy ona sem přistála. Ona opravdu skutečně má ty svoje zážitky s tou mimozemskou lodí, má skutečně na sobě čip, skutečně nerozumí lidskému hlasu, bojí se deště a podobně. Ale tady k té osobní imiči, protože jsem navázala na to téma, je o tom, že každý je svůj. Bez ohledu na to, jak ho kdo posuzuje, ten druhý. A jestliže si zachováte svůj osobní image, tak tím pádem přivoláte k sobě lidi, který vás budou přijímat. Jestliže budete koukat, že vás nebudou přijímat, opět si vytváříte sebedestruktivní myšlenky, které vám nepomůžou k tomu, i když jste duchovně založený, ale budete mít prostě malé sebevědomí, budete mít strach, jak vás hodnotí jiní, nejste to vy. Nejdůležitější vlastně postoj sám k sobě je uvědomování si vlastního já. Tady mluvíme se svým já, se svým vnitřním hlasem. A teď si vemte na tělesné úrovni, co všechno máme. Máme ruce a máme nohy. Po jedné straně paže máme osobní blízké vztahy. Jsou to vztahy, na kterých jsme závislí. Je to rodina, manžel, děti, nebo příbuzní, nebo přátelé. Jsou to lidi, se kterými se cítíte úplně v pohodě a uvolněně. Víte, že vás nějakým způsobem berou se vším, co k vám patří. Po druhé paži máte vzdálené vztahy. Práci. V okolí. Jsou to sousedé. Kolegové. Jsou to nadřízení. Kolem jdoucí lidé, kdy chodíte po chodníku. Prodavači. Lidé ve službách, úřadech, lékaři, nepřátelé a kritici. I oni mají vliv na to, jakým způsobem se vytváří vaši osobnost. Když to si všechno vyhodnotíte, tak pokračujeme do hlavy. Na to, abychom mohli zrealizovat myšlenku, je zdroj komunikace. Komunikace může být mluvená, psaná nebo v symbolech, ve značkách. To odráží naše myšlenky. Myšlenky aktivují činy
A ty činy vedou ke splnění svých plánů, cílů, tužeb, přání. Toto, když si všechno komplexně uvědomíme, tak vlastně poznáváme pocity, na co máme nebo nemáme. A vede to k vyhodnocení, co s tím. Vemte si, když člověk má nějaký problém. Dejme tomu dítě, jestli bude přijato na vysokou školu. Týká se to toho dítěte, netýká se to mě. Ale já to s ním prožívám víc než to dítě. To znamená, já prožívám nějaký strach. Je to můj problém, protože já si to myslím, že to je můj problém. Tím pádem mám strach, že ho nepřijmou. Co bude dělat? Prožíváme depresi, smutek, bezmoc. Co můžeme dělat? Máme nohy, po kterých chodíme. Jednou s nohou můžeme vyhledávat kroky k pomoci od blízkých nebo vzdálených vztahů. A druhou nohou můžeme vyhledávat kroky, kde se stotožníme sebelítostí, smutkem, nebo i vydíráme, nebo řveme, nebo se hádáme. Protože jsou to nějaké kroky, které nás v tom běžném životě doprovází. Opět máme ruce. A ruce uchopí. A co? Hledáme řešení. V pochopení, aby nás někdo pochopil v tom problému. V cítění, abych já se mohla vcítit do té situace, jestli můžu nebo jestli musím. Opět je tady volba. A co pak druhá ruka? Ta disponuje s tím, co jsem se naučila a taky volí, jestli ano nebo ne. A co máme tady? To je zdroj myšlení. To je ten náš hnací motor, neboli, jak jsem minule uvedla, kolečko pracího programu na pračce. Tam si máme uvědomit pokrok svých možností, intuice, svých vlastně dovedností, aby jsme vlastně mohli vytvořit změnu myšlení a tím změnu chování. To má ohromný vliv na naše myšlení. Mysl, myšlení, přemýšlení, ego. To jste slyšeli, máte to určitě zažitý. Když budu věřit svému nádechu a výdechu, tak budu věřit i v to, že dokážu změnit svoji myšlenku. Myšlenka je hlavní utopení mého vnitřního já, neboť mě pohlcuje její destruktivita. To je to, co mám naučeno ve starých programech z dětství, z nezdařilého manželství anebo z osobní prohry. Myšlenka, nevím, jak to dopadne, nevím, jestli najdu práci, nevím, jestli mě miluje, nevím, jestli jsem dostatečně připraven, nevím, jestli jsem celebrita. Tak samozřejmě to jsou takové ty otázky, které mě neustále pohlcují a vytváří pocit. Myšlenka podporovaná nezdravým přístupem k sobě samotné způsobuje negativní vlny, které se opírají okolo mě. To víte, že člověk má vibrace. To známe. Když toto vše dokážu, ovlivním svoji rodinu. Pokud to dokáže rodina, dokáže to město. Když to dokáže město, dokáže to republika. Musím to však změnit já u sebe. To znamená, já musím změnit tady to myšlení. Já si musím uvědomit, co můžu uchopit. A já si musím uvědomit, jakými kroky půjdu. Jestli půjdu za Milánkem, jestli půjdu za psychologem, nebo jestli půjdu Bůh ví kam. Ale je to pořád na mě. Já určuju, kam půjdu. Vemte si, republika je nástroj moci, který nás ovlivňuje k tomu, abychom hodně přemýšleli a vytvářeli negativní vlny. Proč? To jsou ty zákony. To je to podřízení se. To je to, že musím chodit do práce, pokud ji v dnešní době mám, abych vydělala na ty svoje splátky, abych vydělala pro ty moje děti, abych já se měla dobře, abych měla co jíst. Vln už je tolik, že se potácíme a chytáme se každého stébla. Chceme se co nejrychleji zachránit a proto hledáme nejrychlejší způsob, jak se zlepšit nebo zdokonalit. Proto čteme duchovní knihy. Chodíme za věštci, léčiteli, šamany a opět nasloucháme jiným názorům a držíme se jejich doporučení. Bylo by dobré, když už vyhledáte takovouhle pomoc, tak já se snažím v těch mých kartách nebo v těch mých výkladech říct, jak to chcete vy. Tady vám řeknu názor, náznak, ale vy přijdete domů nebo vy opustíte dveře mýho
bytu a vy už sami půjdete po těch schodech a je na vás, jaký vy budete mít prožitky, co si uvědomíte. Že já vracím ty lidi do toho vnitřního já. To je vím, že je můj úkol od Pána Boha, abych já toto objevovala. Objevovat vnitřní já v každém z nás. Opět to můžeme změnit každý z nás, začít věřit sobě a svému vnímání, přestat být na někom závislý. Já když jsem se poprvé setkala s Milánkem, nebo ne po druhý, já jsem po třetí v Telči, to bylo po smrti mojí učitelky. Já jsem asi rok po té smrti nikoho nepřijímala, protože ona byla opravdu mým mistrem. A s Milánkem jsme se napojili na stejnou vlnu, protože, jak jsem to poznala, měli jsme stejný humor. Smáli jsme se stejně. Smáli jsme se podobným věcem. A jednoho dne jsem se zeptala Milánku, a kým já jsem? A on mi řekl... Anděl světla. A to jsem dostal tady, že jí to mám říct já. Proto je mezi náma úžasný pouto v tom, že já si ho vážím jako muže, protože má úžasný partnerský vztah a vážím si ho jako duchovního rádce, jako člověka, který ví, že ví a nemanipuluje. To, co mu přijde, řekne. A já si s tím poperu tak, jak já momentálně potřebuji. Co tím vším chci říct? Tak, jo. Je čas přestat kvůli někomu jen přežívat. Je čas kvůli sobě začít život žít tak, jak je mu to vlastně dovoleno. Vemte si, Evropská unie, to je další takový ten úžasný manipulátor. Nám diktuje, co vyrábět, rozděluje dotace, schvaluje vývoz, určuje směr života a bytí. Zaplať Pánbu, že nemáme euro. Ani mít neurem. Žebříček hodnot se tedy přehodnotil na velký materialismus, jako jsou honostné vily, pozemky, biznis. I malý český člověk se podřizuje honbou za bohatstvím, namísto toho, aby se doma věnoval dětem. Dnes je to tak, že i kdyby chtěl, nejde to, protože čas jsou peníze. A peníze potřebuje pro platby, pro školní, pro výlety, s rodinou, neboť všechno něco stojí. Bohužel. A když se podíváme na východ, kde právě tento materialismus není v takovéhle rovině, tak jako na západě, zjistíme, že mají jiný postoj k sobě samotným. Váží si více času, přírody, rodině i blízkých. Váží si vlastně sami sebe. Jinak se stravují, jinak se oblíkají, mají jiné životní myšlenky, jiné životní hodnoty. Východní kultura je stálou naukou pro celou Evropu. Například v Thajsku. V Thajsku je masáž na denním pořádku. Rodině se masírují navzájem. Ten, kdo je masér, ví, o čem mluvím. Já nejsem masérka. Jsem Irinka. Ne, tak to byla super. Masáž je totiž dotyk zblížení s tím druhým vedle nás. Však po porodu je první dotyk s dítětem tím nejdůležitějším momentem. Masáži dětí nás zblíží natolik, že nám děti budou důvěřovat. A když budou důvěřovat nám, budou důvěřovat i sobě. A budou tak lépe vyrovnaní s dobou, která je kolem obklopuje. Odklopní je od počítačového světa, kde je vše virtuální. Procítí si tedy pocity spojené s dotyky na kůži. Vždyť kůže je úplně tím největším orgánem těla. Zkvalitní se tak jejich vztahy mezi vrstevníky a budou lépe komunikovat o tom, co cítí, a tím se změní energetické vibrace. Že žijeme ve virtuálním světě, v vozovkách, počítače, bankovnictví, já nevím, televize. Jsou to naše děti, nemluvím o nás, my jsme trošku z jiné doby. Ale to, co je po nás, tak oni nemůžou procítit to, co máme my. Protože oni jsou vychováváni jinak. My se snažíme těm dětem všechno dát lehce, neboli zadarmo. Jak tím pádem oni můžou vědět, jak my se cítíme? My jim to totiž nedovolujeme. Protože my jsme to měli všechno vydřený. Protože rodiče nám řekli, chovej se slušně, podívej se, co si o tobě pomyslí, co si o nás pomyslí a podobně. Ale dneska ty mládeži, ať je to pubertální, ať je to ještě mladší mládež, oni tohle neřeší. Oni jenom řeší, mamko, kup mi PSPčku. Všichni už to mají ve škole, jenom já ne. Jsou to mobily dotykový.
A já nevím, co ještě, já tomu nerozumím, protože já jsem obyčejná ženská. Tedy co můžu já ve svém životě změnit? Myšlení. Být otrokem vlastní mysli. Přestat být závislá na druhých. Přestat se bát, že zklamu sama sebe. Uvědomit si, že jsem tu sama za sebe a proto si dovolím prožívat svou radost. Tím se dostanu k úspěchu. Radost je ve všem. Zkuste se jenom pochválit, když se vám něco povede. Drobnosti, když se vám povede, já nevím, uvařit. Chlap, když se mu povede něco v práci, nebo když dokáže rozesmát ženskou, v dnešní době je to docela složitý, rozesmát toho druhého partnera. Říkám, ty seš ale blbej. Být vytrvalá v tom, co chci. A sama rozhoduji o tom, kdo a jak mě bude inspirovat. To, že si půjdu pro radu k věštci, tak ano, já to zrovna potřebuju, ale nemusím žít to, co mi tam celou hodinu říká. Je to na mě, protože já ho potřebuji v té době, kdy já potřebuji jenom informaci, která mi furt za Boha nepřichází. Tím, že změním vibrace na pozitivní vlny, pozitivně ovlivním rodinu, přátelé a okolí. Může inspirovat k jejich přeměně. Pokud oni tuto změnu podstoupí, může se změnit energetická vlna celého města, tak i vlastně celé republiky. Takto se může změnit celý svět a planeta dojde k uzdravení. Není nutné nechat se ovlivňovat silnými autoritami. My jsme sami sobě autoritou, respektem a lásku ve svém srdci. My máme v sobě toho vlastního Boha. Ale proč mu pořád nevěříme? Proč ho podezíráme? Bože, tedy kde jsi? Když já tě potřebuji. Protože my ho vytlačujeme strachem, pochybnostem, že zklameme. Jenom trošičku načnu, já nejsem šaman, ale starý šamani říkají, jsou 3 základní světy. Horní, střední a dolní. Horní je naše nebe. Furt tam koukáme. Tam je věřím, víra. Můžeme se spojovat s andělem, můžeme se spojovat s univerzem, Bohem, podle toho, jak kdo tomu říká. Střední svět jsem já, to znamená já, co cítím. Já se můžu neustále dívat na nebe. Tím pádem dostávám informaci, ano, jsem osvícená, zvládnu to. A zem, to je to, po čem chodím. Spousta lidí nejsou uzemnění, věčně lítají. Já vidím anděla, já vidím auru, to je všechno v pořádku, ale potřeba se uzemnit a to najdeme v přírodě. Vemte si alej stromů. Tam je ohromný moudro. Jeden vedle druhého nasáčkovaný. Ta koruna je rozrostlá a zasahuje do druhého stromu, ale ten strom neříká, hele, běž pryč, zaplať poplatek, tak jak my to máme. To je úplně nesmyslný. Tam je prostě harmonie, souhra. A vemte si, co nám ještě dává zbytek té přírody, to jsou zvířata. Ne, většina lidí v tom našem věku, když už ty děcka odrostou a my potřebujeme pořád někomu lásku dávat a pořád ne sobě, tak si pořídíme nějaké zvíře. Upneme se na něj. Proč si pořizujeme zvíře? Protože to zvíře nám ukazuje naše charakteristiky, naše vlastnosti, o kterých si myslíme, že je máme, ale bojíme se je použít. Proto máme někdo pitbulla, někdo máme mopse, někdo máme tady toho a podobně a podobně a podobně. Zkuste se podívat, já nevím, co vyznačuje to zvíře, jakou má charakteristiku a zkuste se to jenom naučit. Máte to na dosah ruky. Nemusíte Bůh ví kam jezdit tam až do Japonska. Prostě máte to na dosah. Když si uvědomím, že vím, tak jsem si jistá. Tím pádem já přijímám vlastní jistotu v sebe. Když si uvědomíte, že umíte, tak můžete činit skutky. To jsou ty činy, které zůstávají za vámi. A když si uvědomíte, jestli můžete, tak je vám to dovoleno, že je vám to v té moci a můžete mít jistotu, že můžete něco dělat. Jak tedy komunikovat s dětmi, když já věřím a on ne? To je otázka. Na tuhle otázku jsem přišla tehdy, když já mám pubertálního kluka, je mu 17 let, to mu bude 18. Milánek ví, jaký já... Vím, problémy. Hodně velký problémy. 5 let jsem s tím nemluvila.
A víte, jak jsem to změnila? Úplně jednoduše. Tím, co jsem tady říkala. Já jsem se odpoutala od toho mít dokonalou rodinu. Proč jsem chtěla dokonalou rodinu? Protože jsem chtěla, Ježišmarja, ty jsi přece po mně. Ty máš tyhle vlastnosti, proč mi děláš tu ostudu? Co si o tobě ty lidi pomyslí? Já jsem to žila. Já jsem to upustila mít dokonalou rodinu, prostě jsem to pustila. Přijala jsem ho takovýho, jaký je. Trvalo mi to hodně dlouho, podstoupila jsem tvrdou, těžkou zkoušku, jak pro sebe, tak i pro toho kluka. Ano, kontaktovala jsem úřady. Ty problémy byly tak složitý, že ty úřady mě pomohly. My jsme byli odloučeni. A dneska to je o tom, že tím, že jsem změnila myšlení, že ho nebudu hodnotit. Hele, máš tohle hotový, proč to není uklizený? Jak je to možný? Já jsem tohle přestala říkat. Já jsem ale také často byla sama ve svým pokoji. A pomohlo mi, když jsem se koukala jenom na zeď. Tím pádem jsem meditovala. A přicházely mi informace z vrchu. Moničko, ty to zvládneš, neboj se. Však se na to podívej. Najednou jsem viděla obraz kluka, mýho syna, jako skoro v uvozovkách 20letého, kdyby vás si povídáme. Když přijel domů, tak samozřejmě jsem prosila Pána Boha, protože v Boha věřím. Já prostě je to moje rodina. Já říkám Bůh, andělé, světlo. A já vzhledem tomu, že ohromně věřím, tak já jsem mu říkala, Moničko, vydrž, nehodnoť, počkej, až za tebou přijde. On přišel po půl hodině. A my jsme si sedli tam, kde vykládám karty, a my jsme si všechno řekli. Mamko, ty jsi byla ale hodně upjatá, ty jsi furt na mě něco viděla, tobě vadí moje kamarády, furt prostě jsi na mě něco viděla. A já mu říkám, víš Tome, ale ty jsi neposlouchal, co ti říkám, tobě vadil můj hlas. Takže jsme si to v klidu jasně vysvětlili, mluvili jsme hodinu. To znamená, po 5 letech hodinu mluvení s pubertálním synem pro mě byl úspěch. Když přijel po další, protože byl týden někde pryč, byl na internátě, zase přišel, tak jsem najednou viděla, že ten kluk mi něco říká. Mamko, hele, tohle bylo dobrý. Ale já jsem to nehodnotila, já jsem jenom přijímala. Já jsem totiž zjistila, že mu necpu pořád ty moje názory. Že mu necpu, hele, udělej tohle a jak se vlastně máš. Já jsem ho nechala volně. Až chtěl, tak přišel. Dneska to je o tom, že si dokážeme sednout a mluvíme třeba hodinu. Po 5 letech jsem ho poprvé viděla si zpívat. Takhle velkýho kluka. Tu jeho muziku. Po dalších 5 letech jsem ho viděla smát se. Mamko, dobrý? Co, nevypadám v tom blbě? Říkám, cože? Já říkám, ne, vypadáš v tom dobře, ale už tam nedávám nic navíc, protože on není zvědavý na moje extra velké hodnocení. A to je pro mě úžasný pokrok. Já jsem zjistila, že čím víc budu mlčet, tím víc dostanu. A taky poslední měsíc, ten květen, já se neorientuju v čase, ten květen, přišla jsem o práci tím, že u nás propouští na úřadě, nervy samozřejmě a podobně. Takže já měsíc medituju v tom, že jsem zjistila, že miluju svoji samotu, že miluju ten klid, že si nedokážu pustit a poslouchat rádio, protože mě ty písničky ovlivňují. Ale já prostě poslouchám třeba jenom ptáčkové, jak zpívají, šum stromu, soulad s přírodou a že mě to náramně uklidňuje. A ano, vím, že jsem v tom mým pokoji, nelítám Bůh ví kam, ale vím, že jsem to já a to mě náramně uklidňuje v tom, že vím, kým doopravdy jsem. A to je to, co jsem si prožila. Takže komunikovat s dětmi o tom, když já věřím a oni ne, tak je to o tom, nechte je volně mluvit a přijmejte je takový, jaký jsou. Dneska to mám tak, že mám ještě začínající pubertální dceru. Mamko, prosím tě, vylož mi karty, jak mi dopadne angličtina. No je to tak, co myslíš? Jo, já nemluvím s dětmi o tady těch věcech. Já jenom, když se zeptají, tak jim odpovím dvouslovně nebo tříslovně, víc ani ťuk. Proč? Já nechci, aby byli jako já skoro 40 letá. Já chci, aby byli v tom ve svém věku. Ať si to prožijou. Já je nechci, aby byli vyzrálí. Proč? Protože oni v té době mají jiný vrstevníky. A ta doba to bude všechno brát jinak.
Ještě než jsem jela, já jsem chtěla přijet brzo, ale kluk mě zdržel, protože si potřebovala vyložit karty. Mamko, jak to mám s tou slečnou? A víte, co je úžasný? Že já je nemanipuluju, ale já jsem kartářka, pojď já ti vyložím. Oni vědí, a to je ta moje změna, oni vědí, že já něco dělám, jsem tomu zavázána, věřím v to. Oni mě takovou berou, tím pádem věří, že je něco mezi nebem a zemí a věří v to. A když to věří vám, tak to můžou samozřejmě postupně se učit u sebe. To znamená, oni si ukotvujou to vlastní já, aniž já bych jim do toho života zasahovala. A to je úžasný, to je můj osobní pokrok. Já jsem za to hodně vděčná, že si to zvládám sama. Bez toho, aniž bych měla vedle sebe chlapa. Že já žiju sama doma s dětmi, jste věděli. Takže, jak můžu rozpoznat, kdy můžu použít svůj dar? Svůj dar, to je to vidění. Já vlastně ani nevím, kým jsem. Já vím, že karty, to jsou symboly, přes který mluvím, ale mám tam ještě dáno do vínku něco víc. Ale netroufnu si říct, že jsem jasnovidka, protože nemám před sebou toho učitele, který mě učil. Rozpoznat, kdy máte svůj dar, je to, tak jak Milánek to poznal, tady a teď. Když já přijdu třeba tady za panem Romanem, hele pane Romane, udělejte mi toto, ne, to není možné, to je blbost. Ale dokud vám by to nevyzkoušel, tak ani neví, že to umí. To je něco jako podobný, zkuste kotrmalec. Ale opatrně, už jsme starý. Bacha na to. Vím, o co jde. Většina lidí ví, co se mi přihodilo. Ano, Milánek měl Českou republiku na čele a má to svůj význam, protože má tady velký úkol a on to ví a proto víc váží každého kroku a váží každého slova. Další otázka je, jak mluvit sám k sobě. Taky jsem to naznačila. Mluvte k sobě s pokorou, úctou a láskou. A když nevíte jak, tak nemluvte vůbec. Oni to řeknou za vás. A jak se otevřít světlu? Úplně jednoduše. Rukama. Můžeme je dát vzhůru. Tím pádem přijímám všechno, co mi patří. Můžeme mít spojené dlaně. Tím pádem vytváříme misku a energetický kruh. A je tam ta ohromná pokora, kdy opravdu si ceníte toho, že ten Bůh vás chrání. Můžete skřížit prsa a je to opět pokora a takovej ten kontakt, že víte, že to prostě je. A můžete si dát ruku na srdce a to je ta sebeláska, kdy také víte, že to jste vy. Že právě teď to prostě víte, že to je dobře. Takže, jak já vidím rok 2012, je to o tom úplně jednoduchou formou. Myšlenky, city, ruce a nohy. To, co můžu udělat, udělám. Nebudu čekat, nebudu přešlapovat. Jsme tady a teď, jsme v tom přítomném okamžiku. Nebudeme pohlcení myšlenkama. Protože mysl je ohromná utopie, ale budeme věřit. A když budeme věřit, tak se změní ty energetické vlny. A jedině nebudeme čekat, až se změní vláda, až bude nějaká defenestrace. Stejně to padne, tak k ničemu. Ale nebudeme čekat. Nejdůležitější je udělat to tady. A sám za sebe. Tohle vede k roku 2012. Já sama za sebe půjdu. A tím pádem půjdou moje děti. Úžasná myšlenka byla před 14 dny, kdy jsem věštěla karty jednomu pánovi, ten se mně líbil, ten byl fajn a on říkal, já mám otočený čakry. Říkám, cože? Tak na to jsem ještě nevykládala. A jako co má dělat? A já mu říkám, a k čemu vám to jako bude? Když budete mít, jakoby, že se to otočí zpátky. Tak jsem vůbec nevěděla, co s tím, tak fajn, tak jsem vyložila takhle 8 karet a říkám, jo, máte problém tady. Proč? Protože si nevěříte, bojíte se říct nahlas svůj názor, protože máte strach z toho okolí. To je ta osobní image a hodnocení druhých. Problém máte v srdíčku. Mluvte s vaší manželkou tak, jak to cítíte a nečekejte na to, že ona to řekne. Protože to tak pravda nebude. A jestliže myslíte, tak ano, dělejte činy. Měla problém se synem. Takže jsem mohla vedla, jak vyřešit problém se synem. To je to, co vás vytváří. Nedívejte se někam, kde nedosahujete. Dívejte se na sebe a pak se můžete dívat za sebe a kolem sebe.
Ale nečekejte na manžela, že on to řekne za vás. Vy když ho nenakopnete, tak ten manžel to neví. A chlapi, vy se snažte rozveselit vaši ženu. Ne, že ona vám uvaří, uklidí a vy jste úplně v pohodě. Je potřeba tu ženu zalévat, to je vaše květina. A děkujte Pánu Bohu, že vám ji dal. Protože to je ohromná učitelka. Takže já vám děkuju za pozornost. Buďte sami sebou, buďte s láskou sami v sobě a co nedokážete dělat, tak nedělejte. On přijde čas, kdy budete vědět, kdy co máte dělat. Každý máte své. Víte o sobě, co dokážete. Vemte si jméno a co vás charakterizuje. Třeba Maruška peče, takže Maruška pečení. Monika karty. Milánek Chotěboř. Jo, každý máme nějakou tu charakteristiku, protože tak nás znají známí. Podporujte se sami sebou. Buďte svý. Takže to bylo tajemství Indy Saholky. A teď bude večeře.